Vážené dámy, vážení pánové, přejeme vám krásný dobrý večer. Vítáme vás na slavnostním koncertě, který pro vás připravilo město Kolín jako první hudební pozdrav blížícího se 56. ročníku Mochova Kolína. Dnešní koncert se stal již festivalovou tradicí. Město Kolín pořádá letos jako hlavní organizátor Mochův Kolín již pozvánku na Mochův Kolín již po páté a každoročně zve hosty tímto jarním koncertem. Letos se objevila neočekávaná událost. Celý svět dnes účastně sleduje události v Paříži, zničující požár katedrály Notre Dame. Rozhodli jsme se podpořit rekonstrukci katedrály alespoň symbolickým příspěvkem ze vstupného z dnešního koncertu a věnujeme finanční dar do vznikající sbírky. Neméně důležitý je ale i náš příspěvek morální. Sešli jsme se zde pro dobrou věc. Děkuji vám srdečně za váš příspěvek i samozřejmě za účast na tomto koncertě. Na dnešním koncertě vystoupí městská hudba Františka Mocha se svým uměleckým vedoucím panem Miroslavem Bulínem. Dále vystoupí mažoretkové skupiny Srdíčko a Kolíňáček pod vedením paní Jarmily Pavlíčkové. Letos je pro nás mimořádnou poctou skutečnost, že k nám do Kolína přijal pozvání orchestr až z daleké Austrálie. Je to orchestr Sardinia Civic Concert Band pod vedením dirigentky Kim Thompson. Mochův Kolín je jako mezinárodní festival dechové hudby znám po celé Evropě. Letos tedy přivítá svého prvního zahraničního hosta. Myslím si, že účinkující, kteří sedí před vámi, ty netřeba představovat. Je to samozřejmě městská hudba Františka Kocha, městská hudba, které je město zřizovatelem a která má svoji tradici a šíří slávu svého města již 147 let. Dirigentem a uměleckým vedoucím orchestru je pan Miroslav Bulín. Ať se to zdá nedávno, právě všechno dne, k tomu dnešné, co je pan Bulín v čele městské hudby Františka Kmocha. Jako bývalý šéf dirigent posádkové hudby Praha je nejen vynikajícím dirigentem, ale pro orchestr také aranžuje a tak městská hudba se vyznačuje zcela osobitým a nezaměnitelným repertoárem. Dámy a pánové, dovolte nám přivítat i čestné hosty našeho koncertu. Jsou jimi zahraniční hosté z Darůvaru z Chorvatska, pan Dalibor Veselý a pan Vlado Bahník. Dále zde vítáme představitele Rady města Kolína, zastupitelstva města Kolína a Městského úřadu Kolín. Vítáme samozřejmě a děkujeme za podporu i všem partnerům dnešního koncertu. Dále vítáme mezi náma i tajemnici klubu přátel Františka Kmocha, paní Hanu Zrůstovou. A samozřejmě i všechny členy pořadatelského týmu Mochova Kolína, kteří se nachází i mezi samotnými hudebníky městské hudby Františka Kocha. V 56. Mochův Kolín je již téměř připraven. Pořadatelský tým od září plně pracuje. Veškeré informace k letošnímu ročníku můžete najít na festivalových stránkách. Pravidelné rubriky vycházejí i v městském zpravodaji. Dnešní koncert vznikl jako spontánní aktivita kolínských hudebníků. A nyní již pojďme k programu. Orchestr zahájil skladbou Františka Kmocha Hoj vzhůru. Dále vám hudebníci se svým uměleckým vedoucím panem Miroslavem Bulínem zahrají předehru France von Suppé, Krásná Galatea. A bude následovat zajímavá skladba, kterou orchestr nahrál na svém výročním CD, které vydal v roce 2011 jižně od Alp od Ernesta Fischera. Dámy a pánové, přejeme vám krásný poslech a příjemný večer. Thank you.
Dámy a pánové, jistě jste si všimli, že v orchestru hraje i řada mladých hudebníků, úspěšných hudebníků, někteří z nich se v minulosti představili jako solisté. Dnes se jako solista představí žák základní a odchovanec základní umělecké školy Klubce nad Cidlinou, ozounista Ladislav Herz, který do Kolína začal dojíždět od loňského června. Hraje ve školním orchestru v Klumecké v základní umělecké školy, kde jej vede pan dirigent Jan Svoboda. Ládě je od září studentem konzervatoře Pardubice a toto je jeho první solové vystoupení s městskou hudbou Františka Kmocha. Držme mu tedy palce, zahraje nám skladbu Mojmíra Zedníka Serenáda pro pozón. Po této skladbě bude následovat známá melodie z filmu Sedm statečných od Elmera Bernsteina. Hezky poslej. Thank you.
Dnešního koncertu uzavře zajímavá směs Jamesa Lasta. James Last byl německý hudební skladatel, aranžér a dirigent, vedoucí orchestru Jamesa Lasta. Jeho melodie, které ve směsi uslyšíte, jsou hudbou převážně 70. a 80. let minulého století a jsou známé po celém světě. Po této skladbě bude následovat zhruba 10-minutová přestávka, kdy se nám vymění orchestry a přivítáme následně orchestr z opačného konce naší planety, takže James Last, směs populárních melodií a poté 10-minutová přestávka.